Dobrý večer, vážení diváci, vítejte ve VIP světě. Tedy pár komentářů o celebritách. Ten první komentář je k českému plesu. Ten se konal v sobotu v obecním domě. Oni takový tři hlavní plesy, jo, kde jsou jako ty celebrity a fotí se tam a tak. Ples jako Brno, to je Igora Fajta, brněnského miliardáře. Pak je československý ples a ten český ples. Jo. Ten československý ples je vždycky o týden dřív než ten český a dá se říci, že ta hlavní plesová sezóna tímhletím plesem končí. Jo. Já jsem tam loni byl s těhotnou Agátou Hanichovou, teď dopitovou a byl jsem hlavní atrakcí toho večera nebo byli jsme tehdy, ona čekala rozárku a, a tak jsme tam v poměrně vysokém stupni těhotenství, tak jsme tam byli. A letos uh, jsem tam nebyl. Jo. Já jsem tady říkal, uh, že uvidíte, s kým tam přijdu. Já jsem tam nebyl, protože přiznám se, že jakýkoliv doprovod, uh, a to, samozřejmě, že nejsem sám nebo nemusím být sám, jakýkoliv doprovod by byl jako pod palbou bulvárních médií a mně se to vlastně nechtělo, jo. Mně se vlastně nechtělo vystavovat uh, jako svinstvům, uh, to je konkrétně jeden, jo, jmenuje se Extra .cz, který vede jakýsi arménský čechoarménec, jmenuje se Karen Chitarian a jakýsi psychopat jménem David Zápal, tak jsem svoje okolí nechtěl uh, jako vystavovat tomuhle tomu, jo. Oni, Produkují 200 negativních odporných článků o mně a 100 pozitivních, nebo 300 pozitivních o Agátě pitový. Takže ten vztah je tam zřetelný, a já jsem tam nechtěl, nechtěl být a vystavovat tvo, svoje okolí tomuhle tomu psychopatickému du Chytarian Zápal. Mimochodem, oni asi hodinu předtím. Před tím, plesem, mě stolkovali a fotili u Agáty Dopitový a já jsem si řekl dost, dvě, dva. Takže my na ně samozřejmě podáváme žaloby, trestní oznámení a rozdíždí se, a budeme se jim samozřejmě věnovat v našich médiím, těm dvou, tomu Čecho-Armenci a tomu druhýmu, protože už to přesáhlo rozumnou míru. Jo. A co se týká jo, tady jako trio Dopitová, Mchitarian a ten, ten zápal, už to přesáhlo rozumnou míru. Ta druhá Jo, tomu jsem dal tykon potravu, eh, potravu eh, bulváru budíš, jo, ale přesáhlo to rozumnou míru. Oni si třeba, eh, na to budeme podávat trestní oznámení, že by najali nějakýho eh, psychologa, jmenuje se Bér, eh, který rozebírá v článku toho chytariana, toho čechoarménce, eh, jaká já jsem odporná osobnost. Tohle to je ten arménec, který to tam vede jaká já jsem odporná osobnost a takhle pokračují uh, každý den a upřímně řečeno, my toho tady už máme dost, jo, tady těchto tady Armence s tím uh, druhým psychopatem a Uh, jo, to je tenhle. Ten. No, to je pro nějaký se zápal. Tak si to tam najděte na extra.cz, to je fakt super server. Ale budou, budou to mít drahý, hoši, jo, budou to mít drahý. Tak, tak to je ten důvod, uh, tímto je zdravíme do extra.cz. Ono to patří německému vydavatelství Burda, který, který vede jakási paní fundová, tak jejím vztahům a vztahům toho pana fundy, a tak se budeme věnovat taky. Budeme se věnovat i majetku tady toho Armence a, a jeho rodině a tak dále, tak uvidíme, kam to půjde. Ten český ples sám o sobě eh, asi dobrý. Eh, na můj vkus to bylo. Klasická sestava celebrit přišla tam Tatiana Makarenko bez manžela, což bylo zajímavé. Byl tam souboj dekoltů, který, která jako zdám víc zaujme jako fotografin. Nebyla tam vlastně nic, co by úplně zásadně. Mě překvapilo. Překvapil mě příchod Anety Wignerové s Petrem Kolečkem, protože oni na, na akce společně moc nechodějí. A je vidět, že ten pár jako funguje, neplivou na sebe, nenajímají si arménce na stolkování a podobně. Fungují dobře a za mě tenhle ten pár jako klobouček, to je... To je prostě, to je jako velký vítězství Anety Wignerový v boji o to, jak udržet rodinu a velká pokora od Petra Kolečka. Jinak na tom plese asi dobrý, ale víte, když tam vlastně není žádný skandál, když tam není nějaká velká show, jo, tak je to vlastně naprosto v pořádku, takže ten ples byl v pořádku. A teď samozřejmě komentář ke kauze, která hýbe veřejností, a to je kauza Honzi Bendiga. Minulý týden uh, nějakým způsobem unikl dokument, ale já, já ho nikde neviděl, ono je to komentováno. Jo? A policie vydá nějaké prohlášení, že zjistila, že ten konflikt v listopadu na těch českých slavíkách byl nahraný, jo? že to vysypání mouky na Honzu Bendiga, že byl jako nahraný kvůli, kvůli bulvárním novinářům, aby na sebe přivoutal pozornost nebo takhle. A že na to mají důkazy a že to dávají k přestupkový komisi, aby šetřila křivý podání vysvětlení. Jo? A na tu moji otázku, kdo jako tam to oznámení na tu policii podal, jo. tak oni policajti řekli, že to začali šetřit jako z úřední povinnosti, jo. že se o tom dočetli v médiích, tak se tím začali zabejvat, tím, tím incidentem. Uh, to podezření, že si to Bendik s, s Lukášem Raymondem, což je jeho partner a manažer v jedné osobě, jako objednali, tam prostě bylo od začátku. Mně to přišlo přitažený za vlasy, jo. Policie teď říká, že má k důkazy o tom, že to asi takhle bylo a že to teda dává ty přestupkový komisi. protože ta věc sama o sobě jako nemá žádnou škodu, že jo, tam nebyla žádná škoda na zdraví, tam nebyla žádná škoda na majetku, jo, možná jako výtržnictví, že přibali pozornost, no dobře, ale... Jako velká škoda uh, tam jako nevznikla, já nevím, jestli na kostýmu Bendiga nebo na tom koberci, kde byla ta moucha vznikla nějaká škoda. Takže to jako nešetřej a šetřej to křivý podání vysvětlení. Jo. A ne, nebo to nahrané jako nebylo... Uh, je možný, že ty lidi se znají, jo? tak te, to, že někoho znáte, ještě neznamená, že na vás bude vždycky hodnej. Že jo? To známe jako ze svého života. Jo? To, když se znáte se sousedem, to znamená, že se, neznamená, že se s ním nepohádáte u popelnic nebo v hospodě. Takhle, takhle, to prostě funguje. Honza Bendík se k tomu vyjádřil poměrně obsáhle. On říká, že to je blbost, jo? že ten papír od policie neviděl. A odůvodňuje to tím, že... Uh, že on nemá datovou schránku, takže mu to měl doručit poštou, ale to, to ještě nepřišlo, což možný je, já nevím, jo. ta tisková mluvčí té policie to médiím potvrdila, konkrétně pri mě, A, říká, že je to blbost, jo. že s tím člověkem mluvil po tom incidentu, kdy jako vy si vysvětlovali, co to jako bylo a tak, a že je v klidu, že si trvá na syn. To samý Lukáš Raymond. Hele, já nevím, jo. Mně, tak jak je oba dva znám, by to opravdu přišlo mm, jako minimálně strašně divný, že by si takovouhle věc objednali. jo. Protože si dovedu představit spoustu lepších způsobů, jak na sebe připoutat pozornost. A navíc, Bendík na tom uh, gala večeru vystupoval, jo? s Monikou Bagárovou, jo? Pokud by se ukázalo, že jako si tu pozornost získával takovýmhle způsobem, jo, tak z vystupování s Monikou Bagárovou je konec, že jo, to je jasný, že jo, na nově má konec. Mně to spíš přijde tak, ale je to můj osobní odhad, jo? že se znali, že se pohybovali asi v nějakým divném prostředí, nebo pohybovali v divném prostředí, kde jsou takovýhle lidi a že tam k tomu konfliktu došlo. Mně se prostě nechce věřit tomu, že Bendik si to objednal, nebo, nebo Raymond. Prostě se mi tomu nechce věřit. Já jsem si na to vzal jako víkend, aby se mi to setřepalo v hlavě. A prostě se mi tomu jako nechce věřit. Takže zatím jsem v týmu, v uvozovkách, v týmu Bendik, Dokavať nebudou jako lepší důkazy ne, o tom, že to bylo opačně. Ono, jestli jsou důkazy, tak někde vyplavou. U takhle sledovaný kauzy to tak jako bude. Tak vyčkejme pár dnů a oni ty důkazy případně vyplavou. A když nevyplavou, tak zůstanou v týmu Bendik.